Jak vypadal štědrovečerní stůl někdy v polovině 19. století v Hanácké chalupě nebo na statku? To je v těchto dnech k vidění v infocentru ve Velké Bystřici na Olomoucku. Připravila ho tam paní Bronislava Milá, která se hanáckému folkloru a zvykům věnuje už více než 40 let. Na stole vyvodilo to nejdůležitější, co je pro život každého z nás, anebo každého v té době, a to byl chleba. To byla koruna štědrovečerního stolu. Boží dar a k němu sůl. Někdy se také sypala na malou hromádku před každého stolovníka. Byly důležité, aby nikdo nepoznal hlad a bídu. Vedle tradiční vánočky stály hrnky s máslem a medem, aby byla v hospodářství spokojená chasa a také výslužka pro ní, svatoštěpánský koláč či věnec. Ten dostali už na stůl na Štědrý den, ale byl jim předán až na Štěpána, kdy jim končila služba, a vlastně do nového roku měli pacholci a děvečky volno a mohli i přecházet k jinému hospodáři. Nechyběla cibule a česnek jako potravina i lék na všechny neduhy, ovoce, ořechy a devatero koření, co pomáhá od všeho trápení. Na stůl přišly i pytlíčky pšenice, žita a ovsa, kromě jiného, aby dobře nesly slepice. To je všechno atributy, které pro zemědělskou činnost byly pro ně důležité. Pod stolem zase bylo všechno ze zahrady. To znamená krmná řepa, červená řepa, mrkev, celer, prostě to, co hospodyni a hospodáři dala zahrada. Ke štědrému večeru patřila i lidová magie. Například nohy stolu se svazovaly řetězem se zámkem, to, aby stavení v příštím roce nevykradli zloději nebo dravá zvěř nenapadla dobytek. Ale to nejhlavnější a nejdůležitější držela rodinu pohromadě. Prostě tím čarováním bylo, že se chtělo umožnit, aby během dalšího roku nikdo od toho stolu neodešel. Důležitý byl i placatý kámen pod židlí, aby nikoho netrápila bolest nohou. Takže to, aby si vážili těch věcí, které potřebují k životu, co byly nejdůležitější, ale i to, co jim pomůže tím čarováním, nebo co si chtěli přihodit tím čarováním. A to všechno prostě byla moment štědrého dne. Po celý štědrý den se držel půst. Svíčka na stole se zapalovala s první hvězdou na obloze. Během večeře se nesmělo od stolu odcházet. Nemám nějaký znalosti o tom, že by bylo maso. Co jsem tak nějak slyšela, tak ta ryba taky začala dost pozdě. Ta typická, kterou máme my včíl. Takže tady tato doba, kterou my tady znázorňujeme, si myslím, že byla ta sladká kaše nebo ta základ nějaké silné polévky. Hanácký štědrovečerní stůl bude vystaven v infocentru na zámku ve Velké Bystřici až do Tří králů. Zaspívej Slavíčku, to je název nové pěvecké soutěže, která měla premiéru v Olomouci. Jejím cílem je dávat prostor amatérským zpěvákům a hudbou a zpěvem je navzájem propojit napříč generacemi, od dětí až po seniory. Myšlenka byla taková, udělat soutěž, něco podobného, jak je Talent Babička roku, ale prolít to mezigeneračně. To znamená zatáhnout do toho vnoučata, dětí, rodiče, prarodiče, a to se povedlo. Organizátorem akce byla Krajská rada seniorů za podpory olomouckého hejtmanství. V doprovodném programu vystoupilo několik skupin mažoretek, mladá sólová zpěvačka i seniorské taneční skupiny. O přízeň poroty se ucházelo celkem 9 soutěžních dvojic. Písně si vybírali vystupující sami, nejmladšímu účastníkovi bylo 5 let, nejstaršímu téměř 90. Ještě je veselější. Přihlásíme se hlavně proto, že si myslíme, že je to správně, že zejména mladí lidi málo zpívají a zejména, pokud zpívají, tak všechno v angličtině a cizí věci. Já si myslím, že je třeba podporovat naši hudbu. Děda mě poprosil, abych s ním šla zpívat, a já jsem to i hned vzala. Miluju zpěv, zpívám už od malička a děda je tady
náš solista. Ano. Zpíváme pochopitelně celá rodina. Zahajujeme krásnou tradici a věříme, že se nám podaří udržet a akce Zaspívej Slavíčku. Pokud nám děti budou zpívat, dospělí budou zpívat, tancovat, to je přece potřeba a radost se je potřeba rozdávat a předávat. No, nevěděli jsme, bude zájem, nebude zájem, chytne se to, zájem je. A tím, že mám ráda příběh, tak si myslím, že už mám vymyšleno, že příští rok by se mohlo propojit i babičky a dědečky, kteří nemají vnoučata třeba s dětskými domovy.